mám 5. Jestli máš 5, tak to stačí, myslím. No, mám jí dost. Auto jede sem! Slyším. Pojď ven, pojď ven! Jdem? Myslím, že... Dostal, je mrtvý. Jedet. Je to prodat. Jedet. Musíme rychle to pozbírat ty věci. Co to je? Beru. Musíme rychle pozbírat ty věci a rychle do auta, do bejsky rychle, zpátky, tady přijou ty dipci teď. Šup. Vyšel Otvírám gír. kufr, co v něm má. Nic nemá v kufru, vytáhni ho. Jo. Jak ho pull outnu? Ne. Pull outni ho. Nemůžu, nemám prázdné ruky. Už. Ty piče, to mám u sebe věci. Já koukám. Ber to, co můžeš. Beru batok do ruky. Já beru tudle, beru tu sračku. Fuck. Vem svíčku, potom. Kurva. Beru, co můžu, co vidím. Bejsku si nezavřel. Já jsem takhle vyběhl, vole. Beru svíčku. Mám svíčku. Nikam neodejde. Kámo, tak ten to hrozně nečekal. Mohl vyběhnout ven, když Kámo.